Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevou akci, kde můžete ušetřit 30% z ceny hlouvínského Battle Passu. Stačí si klejmnout slevový kupon v AppGallery, otevřít hru a koupit Battle Pass. Kupon se pak automaticky aktivuje. Akce trvá až do 15. října. Pokud by vám něco nebylo jasné, navštivte support Discord v popisu videa, kde vám rádi pomůžou. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Nejsem teda sám, kdo vás vítá u uh, dalšího videa. Hello. A dneska se podíváme na to, co nám přinese nás nadcházející patch 9.4. Včera byl oznámený open test, testovací server, dopředu říkám, já nehraju test servery, nevím jak se tam dostat, nejsem se jistý, nebo mám tušení, ale už jsem se roky do test serveru nepřihlašoval, takže případně veš, veškeré dotazy ohledně uh, open test serveru směřujte na Discord do BlitzTalku, uh, tam vám určitě někdo odpoví. Každopádně, uh, dneska se podíváme na ty nejzásadnější změny uh, a novinky, co vlastně přinese následující peč. Uh, VGčko na to vydal video, to je se na to můžete sami podívat, ale když si to velmi rychle schrneme, tak, VGčko si pro nás konečně připravilo onu novou uh, linii. Uh, novou linii italských TD, počínaje pětkou, uh, končí desítkou, oním uh, docela už kontroverzně probíraným Minotaurem. A ono celkově vše, všechny ty tanky v té linii předtím jsou takový, že docela dost kontroverzní. Od osmičky máte v podstatě 300 mm armoru, což je naprosto šílený. A já jsem musím schovat řetízek, protože upoutává pozornost. A Uh, jsem velmi zvědavý, jak tady ty stroje budou vlastně jako v bitvě, jak, uh, nebo jak budou v reálu fungovat. Uh, já jsem koukal na to video o to VGčka, já mám takový pocit, že tam neukázali všechny tanky, já jsem to projížděl dvakrát nebo třikrát, uh, má být pětka, šestka, sedmička, osmička, devítka, desítka, má být šest tanků tím pádem, v tom videu jí bylo jen pět. Uh, každopádně tohle je s největší pravděpodobností ta pětka, Uh, padá to, co jako pětky nás nikoho asi nějak moc extra uh, nezajímají. Tohle je šestka, předpokládám, nebo sedmička. Uh, trošičku mi to připomíná štuga, takového maličko reworknutého. Uh, tady to, pokud se nepletu, tak je osmička. Uh, tady to by měla být devítka a. Minuta bude desítka, tak asi mám skrýnutý možná všechny. Používám radši, používám pro jistotu oficiální, nebo skrýnit z toho oficiálního Wargaming videa. Mám přislíbeno, že my komunitní kontributoři bychom neměli dostat jakýkoliv klaymy při používání Wargaming materiálu pro dělání kontentu, takže doufám, že tady se neobjeví žádný další třeba claim, pokud tohleto videjko dostane druhý copyright claim, tak uh, bohužel budu muset asi skončit s videjkama na updaty, protože je to prostě rizikový. A takže budeme mít takhle novou linii TDček. Někde víš na Discordu, a, já to můžu zkusit velmi v rychlosti najít, a, najdeme i líky už a, těch daných tanků, a, nebo takhle, já jsem o tom Minotauru dělal už videjko, takže a, se stačí podívat na můj kanál a projet si videjka. Není to zas tak dávno, dělal jsem a, videjko na tom Minotauru, ukázal ukaz jsem staty, vysvětloval jsem, proč bude dost možná docela broken, a, takže kdyby vás to zajímalo, můžete to určitě čeknout. A další rozhodně zajímavá věc, kterou hodně hráčů ocení, tak jsou PBR tanky a tenhle patch budeme mít 3 PBR desítky, což je velmi super, protože teďka jsme měli PBR jenom helovinský tanky Helsinga, Drákulu a Likana, budeme mít E5 v PBR, budeme mít Mauze v PBR a budeme mít desítkový Petna v PBR ten je tady. Uh, něco pro šárky, že? Uh, což je fajn, tanky vypadají pěkně, ty skiny jsou hezký, nebo respektive textury a uh, já si myslím, že naprosto fajn. A uh, by se mohlo pochlapit a začít vydávat víc jako skinů, nebo víc uh, revorknutých textur, uh, víc těch PBR textur na uh, desítky, na to, že jsou PBR tanky ve hře už opravdu dlouho, tak těch desítek v PBR zas tolik není, takže to je jenom taková menší výtka. Uh, takže to bychom měli italský TD, to bychom měli PBR tanky. Uh, legendárka na devítkovou wafli, Takováhle uh, šedá s, uh, s řetězama takhle naděle, s osnama naděle. Vypadá to asi v zásadě úplně špatně. Jsem docela z jak to bude vypadat na té uh, věži s, se 150 cm dělem, protože to dílo je třeba dvakrát tak dražší. Uh, tenhle ten gun shield je mnohem větší asi why not, Waffle velmi dobrý stroj, velmi oblíbený devítkový TD. A myslím si, že VG chtělo, aby měla Waffle legendárku, když bude klanový event na tu devítkou Waffle, který už byl taky oznamovaný před nějakou dobou, ale stále nikde jsem sám taky zvědavý, kdy se dočkáme toho klanového eventu. Takže legendární kamo pro Waffle. Můžeme očekávat menší rebalance týru 7, 8 a IS 8, bohužel tady žádný další líky nemáme. Nejpíkovi se líbíme krák to nevadí. <laughs> Uslyšíte případně ASMR vrnění. Další věc, o který bych rád mluvil, tak je takový úsměvný. A Lesta Games, a.k.a. ruská divize v podstatě společnosti, která teďka spravuje ruský server, tak jim v podstatě, tím, že je to v podstatě de facto jedna ta samá společnost, respektive Lesta je tak tak Wargaming poskytuje úplně kompletně všechno ohledně té hry právě Lestě, která není schopná úplně moc dobře uh, utajit, co se děje. Tím pádem tady máme už docela velký líky, co se bude dít do budoucna. Například podle tady toho screenu, kde tady vidíte Kalibana, který už je teda oznámený dlouho, jo. Ale tady to. Já si myslím, že to budou čínský lajti. Cože, a tady je taky jako nějaký, nějaký jako lajtík. Za mě můžeme časem horizontu třeba roku čekat čínský light, protože naprosto super, já jsem čínský lighty chtěl už v době, kdy vyšel vlastně Baťák jako první desítkový light, protože můj nejhranější tank ever taky Type 62, že jo, čínský semiškový light, jestli to náhodou není von tady to. A čínský lighty bych rozhodně bral, na PC vodku se čínský lighty vyznačují velmi dobrou pohy pohyblivostí, Rr. Tureta je schopná sem tam něco malinko bamcům. Jsou, jsou, jsou to prostě superový verzatilní uh, lighti a uh, já se na to docela uh, těším. Takže to je takový leak, uh, uvidíme, uvidíme, uh, co je na tom pravdy, jestli uh, opravdu třeba můžeme někdy uh, čínský tanky, čínský lighty právě čekat. Uh, velmi brzo budou helomický uh, bundly, kde budou koupit všech všechny titán, které to znamená Titan HND, což je. Sedmičková hvina, nedávno na ní vycházelo videjko, Titan 54D, což je ten lightweight s tím, s tím armorem, který se dá zapnout, Titan 150, což je nějaký battle passový, myslím, a Titan T2457, to je to taky, myslím, nějaký battle zásobníkový tank. Takže tady ty tanky budou koupit, pokud by si někdo chtěl doplnit svou kolekci uh, strojů z kategorie Titan nebo z rodiny Titan, tak uh, bude tady ta možnost. A dáme si další díl neoznámených změn. Uh, VG ještě upraví několik, uh, několik věcí, VG změnilo ikonky v bitvě a už nevidíte, jestli má, nebo neuvidíte, jestli enemy tank má vložku nebo ne. To znamená, že vy budete muset určit, jestli má enemy vložku na základě toho, kolik, de, uh, kolik damage dáte tím hečkem. Což se bude někdy docela blbě poznávat, kort třeba u strojů, který nemá moc silný hečka, ale jako pokud máte desítkový TEDO, který má 640 alfu na AP a vy dáte hečko za 900, tak je asi jasný, že vložku neměl. Což je asi docela v pohodě, je to takhle. Mně se trošičku nelíbí, že ta hra vlastně šla hrozně naproti Patným hráčům nebo hráčům, který uh, si třeba nevšímají věcí nebo tak. Uh, to, že vy budete muset reálně přemýšlet a zauvažovat si a propočítat si toho, dal jsem tolik a tolik hečkem. Má vložku, nemá vložku, můžu střílet další hečku, vyplatí se mi to. Tohle je za mě úplně super změna, ačkoliv to maličkost. Tak uh, já jakožto hráč, který přesně na tu hru přemýšlí a uh, má jako nastudovan prostě kolik dává hečko s vložkou bez vložky a tak, tak tohle to je určitě super věc. Uh, Mm -hmm, nový skill je pro game mody, uh, to nás jako nebo aspoň je úplně nějak nezajímá, uh, all the consumables, všechny, všechny spotřebáky jsou zobrazeny správně, mm, moc nerozumím tady zprávě. Uh, a konečně fix bugu, uh, který je v té hře už extrémně dlouho. Když vyšel typ 71, tak typ 71, jak uh, můžete vědět, tak má vlastně místo optiky a maskovačky, tak si můžete dát buď lepší gun depresi, nebo lepší obratnost otáčení. Pokud jste si dali tu lepší depresi, nebo Type má defaultně 6 stupňů deprese, uh, s tím vybavení máte 9 stupňů deprese, ale graficky ta hra, nebo ten model toho tanku, nebyl udělaný na těch 9 stupňů deprese. To znamená, že i když jste měli uh, ten spotřebák, měli jste v praxi 9 stupňů deprese, tak ve hře to ukazovalo, jak byste měli jenom 6 a stávalo se, že jste třeba hráli proti enemy typovi v haldownu a vysloveně jste viděli, že on na vás nesklopí to dělo. Ale on sklopil, protože v té hře byl už od začátku, co ten type je ve hře book, kdy i s tím vybavením vám to ukazuje jenom 6 stupňů deprese a ne 9. Trvalo to rok to fixnout, ale <laughs> konečně, konečně zřejmě nám tady to napraví. Ještě jedna věc, kterou, na kterou jsem si vzpomněl, uh, jak jsme se bavili včera v tom, uh, v, v tom migračním videjku, uh, vy, co jste koukali, tak víte, nejenže ruští hráči dostali tu kamufláž, kterou nikdo jiný ne, ale ruští hráči taky dostali jako odměnu za přechod, za skažení evropského serveru, stroj, který nejde nějak získat, objekt 244. A um, já už nevím, můžete si na to udělat uh, vlastní názor. Uh, já teoreticky bych ještě mohl vlít do blitztolku, tam byly nějaký další screeny. Uh, já to asi jenom řeknu, protože fakt si nejsem jestli ty screeny, prostě jestli mi na, na ně zase někdo nehodí nějaký copyright. Uh, viděl jsem, když tak se můžete sami podívat, Discord, odkaz na Discord v popisu v blitztolku. Uh, tam to najdete docela hodně. Uh, byly tam líknuty nějaký nové legendárky, byla tam líknutá legendárka na Tepeco heavinu druhá, uh, taky tam bylo. Uh, taky tam byl nějaký textík, nějaká informace, že r ruský server bude dostávat nějaký speciální legendárky jenom na ruský server. Což je, uh, nevím, přijde mi to opravdu jako trapný a smutný, že nevím, Rusáci nám totálně s proměnutím dojebou EU server, ještě dostávají tanky a kamufláže zdarma a ještě teďka ten ruský server pod Lestou bude vlastně dostávat věci dřív než evropský server, což je jako naprosto cringe a zase můžete si na to udělat vlastní názor, můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o tady tom, případně si sami pročíst ten Blitztalk, ať si sami přečtete, ať sami víte, o čem tady mluvím. Možná jsem něco řekl třeba neúplně přesně, nebo se tam objevilo ještě něco, doporučuju si to přečíst a zkontrolovat na vlastní pěst. Na kanále Lesty, nebo prostě asi je nějaký teďka nový YouTubeový kanál, na právě Lesta Blitzko, je tady, je, nebo vyšlo i od nich 9.4 videjko, který, který je jiný. je tam víc informací, jsou tam právě třeba liknutý i ty legendárky atd. A takže se doporučuji podívat opět na Discordu a ne v sekci Blitztalk, ale v novinkách. V novinkách najdete tady ty videjka. Takže to určitě čekněte. No a můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o nových Italech, o nových změnách, o, o nových PBR tancích, jestli to se na nadcházející peč těšíte, nebo to není nic pro vás. Já actually docela, jo. A mohli jste si všimnout, že je teďka poslední dobu o dost streamu, je to jednoduchý důvod. A já tu hru hraju 8 let, mám na dvou účtech, mám na jednom účtu všechny tanky ze hry, na druhém účtu mám skoro všechny desítky ze hry. Já v týře už nemám co dělat. A mám v týře 17-18 tisíc hodin. A jednoduše v týře už není tolik, co bych dělal. A bohužel, já nejsem člověk, co by dělal furt jedno a to stejně dokola a dokola a dokola a dokola. Tudíž a uh, Můžete se všimnout, že je poslední méně streamu, uh, protože, jak říkám, ta hra mě za tolik nebaví, a já nejsem úplně člověk, co by vysloveně na sílu dělal něco, co ho nebaví. Ale uh, streamy pořád jsou, ne třeba úplně každý den, ale třeba obden se, se snažím zapnout disky tanky. A videjka vychází každý den, takže se nebojte, Xero nepřestává streamovat tanky. Spíš třeba jenom čeká na nějaký patch, vy tady 9.4, která ho zase trošičku donutí Rád Přece jenom už je, půl, už je půlka října, tady ten patch bude stoprocentně ještě do konce tady toho roku a kolem Vánoc vždycky je v té hře co dělat. Takže se nemusíte bát, i když teďka bude třeba trošičku hluší období, co se streamu týče, tak uh, zanedlouho zase určitě dostanu chuť tu hru hrát a budou každodenní dlouhý streamy. Takže tak, děkuji moc krát, že tu se mnou stále jste. Ee, že koukáte videjka, že koukáte na streamy, kdyby tady byl někdo, koho třeba zajímá e, LOLko, konkrétně Wild Rift, e, ta mobilní importace. Tak streamu Wildrift, teďka tady na kanále v občas e, v popisu to odkaz na moje další kanály, na Wildrift kanál, na klipový kanál, odkaz taky na všechny moje social a na můj e-shop touchgear.cz, kde si můžete koupit úplně nový touchgear návleky. E, a to se vyplatí, horste. Tak jo. A to by bylo všechno z tady toho kratšího kecacího informačního videjka. Doufám, že jsem vám řekl něco užitečného, že odcházíte tady z toho videjka trošičku chytřejší, než jste k němu přišli. Do komentářů mi hoďte váš feedback, co si myslíte, co vám přijde dobrý, špatný. No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.